Mým youtuberem Rohlíksem. Čau, čau, čau. A budeme otvírat česty, máme tady speciálek prostě s 50 čestama, jo. Tři tam zůstanou, když to tady vidíte, tak na, krásně nahoře. Tak tři tam nechám, jo, paní na konci, takže. Nebo možná je otevřem taky, jako bonus. Tak, otevřem si Asmodana. Tak co Rohlík si budeme lepit? Tak ne. Ne, tak je, tak tam jsou tam dva rary a dva komony. Začneme od komon, od těch největších šitů. Nějaký obrázek, nějakého týpka, kterýho neznám. To je Geroš. To je Geroš? Mhm, to je Geroš, s tím skinem, ale Geroš. S tím Warchief, nebo jo, jak Warchief, se to jmenuje. Ej, Spray, Pimari, Gul'dan, Gul'dan. Ten je celkem cute. Oh, pěkný. Pro divu. Modrá diva. Modrá diva. Ej, jako a... A Asmodan, protože to byla Asmodan česta. Jo, to byla Asmodan česta, takže tam musel být aspoň jeden Asmodan. Mm-hmm. No, další si dáme klasický loot chesty, nebo rare, Halloween. Halloween necháme ještě na později. Otevřeme rare. Rare chestu otevřeme. A máme tam jeden teda jako že rare a tři komony, jo, tak jsme se na komony. Shardy, common portrait, jo, prostě, murky. Wow. A jo, cute Asmodan, kámo, to si dám, ale asi. Ten je dobrý, jo. Čau, čau, Starmore, zdavíčko Silvi. A tady poslední, jako máme rarku, a to je... Banner. Jenom banner. Ten je pěkný, ale ten portovský, ten se mi líbí hodně. Jo, moc ne. Uděláme loot chestu pro změnu. Klasickou. A je to tam. Je to tam. Tam je píček. Máš od každého jedno. Jo, od každého jedno, takže common, jo, začne commonem. Junkrat, ten je dobrý. Hej, kámo, to je docela dobrý voice. Dobrý asi voice. Máš vypnuté zvuky, protože to není slyšet. I když já to možná neslyším, jo, jo, už vím. Jo, dobrý, nic. No, tak neřeš. Metal ATC, ten je taky dobrý, ten se mi líbí. To je dobrý. Neklikej na tu legendu, ještě tam máš epiku. Ne, já kámo, já jsem to nevydržel, prostě je tam koník, vole, je tam koník. Je takový ten lítací koník, je. To je dobrý, ten Tyrell, Tyrell. On má pěkné ty efekty těch křídel. Jo? Já jsem ho opravdu ještě ve hře neviděl. Autor, já ho mám equipnutého na Sylvanas, myslím. Úter, no. Tak Útera jsem ještě neměl, tak to je dobrý. 4000 goldů ušetřených. Jo, přesně tak, ale Útera stejně asi moc nebudu hrát, musím. I když možná to zkusím někdy, když ho už teď mám. Útera je dobrý. Hej, Xulpek, emojis. Tohle jsou prdy, to proklikávej honem. Jo, a to se někde truplíká. Proto z banner, hej, ten má taky už, nemění to ten samej, co předtím? Ne, předtím jsi měl takový ten evolved a teď máš takový klasický. Ejo, on byl nějaký, jakože měl víc do toho dole. Ej, a tady Sargeras Probius Prime, jo. To je docela pěkný jako skin na Probius. Takové zajímavé barvy má, no. Takový očko, no. Ej, jako, no prostě ve stylu Sargerasa. Zas tam je takový prdlajs. Nějaký jako shardy. No, ty kamonky vždycky proklikej, to nikoho nezajímá. Hej, ne, já tam chci ty z voice jako z těch komonů. Jako. Glorious, kámo, glorious. A Orchevala duplikát, shit. Ty rarky otevře ti říkám, z toho ti nepadne nic. Z rarek padají dvě rarky. Ale oba dva voice. Ani jeden není zajímavý. Keltas... Ale Keltas je pěkný, ten toho používám. A Chromie je totálně hnusná, fuj. Hej, a mi se docela jako líbí to, že má jako to. To, že jako... No, bude fajn. Bude fajn. Rareku ještě, pojď. Neboj, my máme epiky schovaný nakonec. Stylizet Asmodan, ten už mám. Monkey, říkám, a... nepadne ti nic lepšího z těch rarek, než prostě rarka. Hej, to jako si děláš prdel, že tam nepadá nic lepšího. Nedělám. Mně zatím nepadlo nikdy nic lepšího z toho. To je jako prostě omezená čista, jo? Já nevím, asi ale jo. Jako Crimson Diablo je docela takový jako, že to se dá používat na trolení. Dá, no, ale tak když mám na něho všechny legendary skiny, tak proč bych používal někoho Crimson?
Jsem ti to říkal. To je šíp, jo. Jo, kámo, ale jako... Ten Tracer portrait vypadá docela dobře. Aspoň nějaké skiny, co nemáš. Já když otevírám čestky, tak je to samý duplikate. Teď si dáme jednu halloweenskou, jo, rarku. Já říkám, to budou padat prostě jenom rarky z toho. Jo, a co ta pěkný spray je? Otevři nějakou kamon, ať ti tam padne ta legendárka nebo epika, aspoň. Tak ne. To byla halouska z toho začátku. Dvě epiky, vidíš? A je to tady. Epic! Sonia, to je Deathbringer Sonia. To je pěkná. Tak kaltu za ten announcer, to je dobré. Jo, ten budu používat. Tak. Počkej, já to můžu používat na všech nebo jen na Kel'Thuzadovi? Na všech. Na všech, na všech. Tam zase byly nějaký shity. Máme tady Genjiho Neona, ten je docela pěkný. Jinak jako vítáme Ice Stalkera. A v Rareu máme duplikát. Na Zibo. A jo, no. Tři Rareky, to není špatné, Malta Opek, ten je dobrý. Mal. Tej jako Angelic Conductor Cho'Gall, tak to je docela dobrý, ten taky vypadá docela. Cool. To se dá. Ale Snowy Adventurer Lily tu používám, jako to je... To je dobrý skin pack. Oh. Epic! Aurel, jo, Sakura. Skoro, že Aurel nehraju, toho jeho vypadá docela dobře. Ale toho Illidana... To bych si mohl zkusit, jako jak to vypadá. Je zase ty rarky asi. Po tohle čestce. Jo. Kablamo! Kablamo! Okay. Diablo emoji, ty jsou docela pěkný, tak to je. No, teď jsem jako, teď mi padl před chvilkou Diablo pack. Zeratul. Ten Zeratul je pěkný, jako vypadá zajímavě, ale... A tisíčko, akorát jiná barva, jinak to už máš. Spreje, no. A... Pichus, takový jakýsi nahatej. O, banner. To je ještě něco jako... by se dal použít. Arthas, jako Virm Arthas je docela dobrý. Škoda, že tam nebylo jako, že ty skiny některý nejsou jako, že čistě z Halloweenu, že bys jako nemohl prostě otevřít jiné chesty. Elite, tak v pohodě, máš to mnou duplicate, takže to se dá. No právě. Starmore, to je Rohlix, ten to tady s náma komentuje a... A on je, víš, co, takový znalec jako těch skinů a tak, takže proto je tady. máme tady Greymana. Tak ne, Tracer, to je pěkná. Spectre Tracer, to je hodně pěkná, kámo. Tak ještě jednu, teď. Tam, come on, tak schválně si, když bude duplikate, tak rerollnem. Jo, rerollnem to, co? Káš, nebo to chci? Abych si to nechal. Jo, tak jo. Dáme na tebe. Jsem zkušenějším. Drink pack, kámo, to si necháme 100%. Další Lidan, No, otevřeme jednu epiku, mrknem, co tam je. A je tam, what? Jo, protože ona tam máš buď epiku, anebo lepší, proto tam máš legendu jenom.
Jo. A rovno tě k tomu padl Tracer. Ale duplikát. Takže si to rerolnu, jo? Mhm, určitě. Ale vytočil jsem Tracerku, kámo. To si budu pamatovat. To nedělej, nedělej to. No tak aspoň něco, no. No, sice teďko máš Mediva, kterého by si sice za těch 400 dustů mohl vycraftit, co si dostal. Mohl, no. Ale přišel jsem opět se zlaťáku, vole, a to je jenom tak jako víš co, to je prostě win-win. No. No. Hlavíme se těch halloweenských čestek, protože tam je hovno, tam jsou akorát nějaký spray a tak. Ten čel je pěkný, ten spray. Jo, ty spray jsou. Některý jsou hodně pěkný, ty jo. Hele, docela dobrý portrét, tak jako možná, že vyměníme našeho tady zomboše za kostliváka. Hele, počkej, animovaný spray. Jo, Skeletur, ten je pěkný, no. Budeš tu i za 2 hodiny, jasně, Lema, nebudu tu za 2 hodiny, protože dneska mám ten stream, že dneska otevřu nějaký čí česty. A pak mám v plánu hrát nějaký mulťák, ještě nevím, co budem hrát, ale budem hrát nějaký mulťák, respektive budu hrát nějaký mulťák, nevím, jestli se Rohlík přidá, jestli bude hrát Overwatch, nebo co bude hrát. Oj, ta krajta. Vaši legenda, pěkně. Co v ní bude, kámo, hrdina? Já myslím, Rexar. Rexar, a to je ty vole, to je ten dobrý Rexar, ale já Rexara nehraju. Škoda, škoda, ale... To je taky další hrdina, na kterého jsem i taky k ničemu a mám na něj všechny skiny legendární. Epika tam by mohl být. Co tam mohlo být? Murky. Sir Murkalot je dobrý. Murkyho jsem se ještě začal učit hrát, jo. Ale jako... A tady bude, hej kamo, tady bude něco na Lily prostě. Jo. Malfa, ale na Malfa, tak to si... Já mám sice Black Malfa, ale za Flame Malfa se nikdy zahraju, tak. Takhle si supporta aspoň. No jo, prostě já jako na supportíky si ujíždím, že? Některý teda. Zeratul, dobrý. To byla slabší bedna. Byla, ale to přijde, dívej. Teď v těch komonech prostě najdem něco. A? Don't tell anyone, but you're my favorite. Oh, to si kámo, to si dám na Lilinu. Nikomu to neříkej, ale jsi můj nejlepší, kámo. Epic. Není tam, a jo, je tam. Je tam Epic, kámo. Overwatch banner, tam jsem ještě neměl. Junkrat. A. Kiltas. A ten je pěkný, ten Kiltas. Ten je v pohodě, ten se dá. Hej, ale víš co, já toho teď budu mi plnou prdela, já se to stejně nevyžiju. Všechno. To je slabší bedno. Toho Zul'jina bych chtěl, na Zul'jina nemám. Jo, vlastně už mám, já jsem si vycraftil. Ale taky pěkný skin, určitě. Jo, ale jako, víš co. Zul'jina zase jako moc nehraju, ale... Azmoran pak, jako, není nejhorší. A Nightelf Warbender, ten má už, nevím. To si mohl rerollnout možná už. A tak víš co, šetříme goldíky na hrdiny, kdyby nás byly hrdiny, já měl všechny hrdiny pak na tom. To je cepní, to se dá. Tak to nedá, vole, tam bude epic. Dívej, vidíš to? Mhm. Illidan. A duplikát, jo. Ale duplikát! No tak jo. Za 250 goldů jsem vyměnil 200 těch shardů, to je dobrý. Lingming, jo, Artanise. Tak co lidi, jak jako zatím máme 3 epiky teda? Ne, epiky jsou oranžový, 3 epiky. A několik teda, legendary 3x, tak. A několik epiků. A teďka, jo, ukaž, Uther, Violet Dwarf, Liming Portrait a
Nova Zone. Ten banner je hodně pěkný, ten se mi líbí. Hej, ten banner je Iron, jako to je ten, to je takový ten, co bývá v Iron Forge u těch, u toho klanu. Jak je v tom, v té varně, tak ten je úplně tak pěkný, no. Mně se sice líbí asi v zelené barvě víc ten toho, toho klanu, co je kousek dál, ale... A Nova Zone jako taky docela pěkná, pěkný skin. Kouknem dál, co tam je. Čau, čau Tomáši. Doporučil bys mi Heroes si stáhnout přes Battle.net? Rozhodně. Jako jinak ono to úplně jinak jako nejde. Jde to, ale jinak si nezahraješ multiplayer s nikým. A navíc je to free hra, takže proč to nestáhnout od nich? Přesně, přes to nestáhnout na ofíku. Lord Falstead. Jo, ten je taky pěkný docela. A myslel jsem, že ho mám, ale očivně jsem ho neměl. Škoda, Crimson Witch Doctor, ten používám. A ten je pěkný. Ten používám aktivně. To se mi líbí teď. Ono to jde, jasně, že to jde jinak, jasně, že to jde, všechno jde. Prostě hry se dají stahovat jinak. Prostě si vezmeš tu složku ze Steamu, zazipuješ ju, pošleš ju někomu, on si otevře, rozzipuje a prostě s ní funguje a úplně stejně, akorát, že se nepřipojí k Battle.netu. Tak když máš ze Steamu, tak se asi k Battle.netu nepřipojíš, no. To je taky pravda, ale ze Steamu s těma hrama tam můžete zacházet úplně stejně, akorát prostě ty hry pak jako nemusí fungovat, protože jsou většinou propojený na internet, jakož na Steam, nebo na Battle.net. Máme tady Glory. For the glory of Evil God. Ale máme tady Devil Jainu, kámo, prostě Dreadlord Jainu. Už jenom kvůli tomu prostě si ty tři duplikáty nechám dát, vole. To je prostě pěkný ten, pěkný portrét. Dobrý fanart tady. Já jsem viděl jako velký fanart, nalej to. A to bylo úplně parád. Možná ho někde mám. Steampack. Oh, Steampack, kámo. To bych kurňa hrál Heroes dneska. A ETC. Počkej, ten Steampack musím využít teďka, nebo? Už se použil, mm-hmm. Že? Jo, on už ho máš equipnutý rovnou. Tak to je napr, že to otvírám takhle jako hodně teďka, no. Frostlord Rexxar, hej, ten vypadá jako drcá drsně. Ten není špatný, no. Poslední dvě bedny. Jo, poslední dvě bedny, trošku to hypněte lidi, jako, oh. No, čo, dáme někdy něco, hej, můžeme dát něco. Epic Anubarak. Respektive teďka z Rohlik se toto dootvíráme. A opak tak se to je reroll tohle. Určitě. Myslíš? Mhm. Určitě. Jo? Dobře, dobře, dobře. Já to tady sruju to jako fajně. Remasterovaný Stukov, dobře, tak tohle si asi nechám. Já to si ještě Xul. A to by bylo všechno, přátelé, teď už si další česty jak kdyby nekoupíme, takže prostě cool. A bylo to našich 53 čest, takže teď jako nesmíte zapomenout hypnout Rohlikse, určitě prostě by se zkušte mrknout na jeho starší videa. Pokud dneska nebude vysílat, nebo pokud dneska bude vysílat, tak rozhodně na jeho stream. A pro dnešek by to bylo teda všechno s otvíráním čestek a vymyslíme, co dál teda společně na streamu ještě. Ahoj!